Hej, veď, co mám dělat? Tam dej switch hero a tam si dáš crate. No. A teď si vyber postavu, z koho půjdeš, hele. A tam si zaškrtni hardcore a sezóna, hele, ti je to zajímavý. Až teď. To už. A dej, můžete vidět Sebíka se mnou, jisté úvod. Tady máme Honzu. Hej, stůj! A tady Sebíka. Dobré. A zahrajeme si hardcore, uvidíme, jak dlouho přežijeme. Do toho 10. dílu vydržíme, ne? No. Narodil se kluk a byl to asi osud. Co máme dělat? Máme tady ubránit město, já už jsem to jednou hrál, takže mám už zkušenost s tou hrou. Sebík je tu úplně novej, ten bude ztracený. Where am I? A teď jdeme do města. Checkpoint! Jsme oba chudí, oba nic nemáme. Jo, posmany. A teď Kam šel? máme jít sem. Teď jsme pokecat s Stainstou. A můžeš hodnotit už karoserii. Docela dobrá, ne, ta ženská. Ale taková moc animovaná, ty. To jsem mě. Je prostě já, že debil, a cože... Teda... No, Kam šel? jsem tam šel, vzal jsem knížku a nahoru. Já nemám žádnou knížku. Já jsem ji už sebral. Aha! Jsem ti podělal. Takže Tak v pojď. tomhle videjku padne hrozně. Ale zahrajeme si na vojáka a na velitele, takže... A bude zabíjet, hele. Hej, proč jak kdybyste hrozně orky? Ty běž zabíjet. Pochodem, pokud to jí nemluvím, tak je asi 11 večer, že jo, nebo kolik. Už jsem úplně... Já to mám trošku jinak, protože já to teď natáčím s Anglé, že jo? Takže... Máme. Použij ty nožíky, co máš na tom druhým slotu, můžeš s tím brát. Já nemám nic. Aha. Hej kamo, já to tu prostě hraju poprvé, víš co? No. Takže něco jsme zkoušeli off-screen, ale... No. On byl úplně ztracený lidi. Plně. Proto se to jmenuje, proto se něco video bude jmenovat Blbej a blbější hrajou Diablo 3 nebo něco takového. Dva retardi Tady hrajou Diablo. takže jdeme sem. Takže Použij ten nůž, on bere docela damage na já tom nemám nůž. druhým. Na pravým tom tlačítku máš? Víš? But these crusaders went east on a very different mission. Kam jdem? Ale pokud přežijeme tenhle díl, tak to bude úspěch, že jo? U nás tu nic teďka nevypne. Kamu Boris jde do Necromancera a jede pompu. No. Já mám tyho na Demon Hunterovi, já jsem profil, kolik jsem ani nahrál. Mám na Demon Hunterovi 104 hodin nahráno. A na CSku mám víc hap. No? Na CSku mám víc hap. Já vůbec nehraju, já jsem ho zapnul jenom jednou v životě, CS2 to. Ale tak můžeme natočit.
Můžeme lidi. Můžeme napsat do komentářů. 20 lajků pro ten Crusader. No, Jak CS1.6, tak se když tak, můžeme pak i natočit Minec a Minec udělat. všechno natočíme. A za 100 odběratelů si založíme OnlyFans lidi. Ale my nejsme jako ženský na OnlyFans, my se nebudeme chtělat ukrát agenturou, my jsme rozumní kluci, že jo. Ale ty ženský jsou na tom OnlyFans jako blbý, oni některý ty smlouvy, co podepisují, to je úplně prostě nevýhodný. Když se oni bere agentura z výdělků, třeba 80% někdy a oni to podepíšou tu smlouvu. Řešit OnlyFans, že jo. Tady zabijím zombíky. Mám už si na to vyšli, asi najdu. 50 už to budeš mít za dlouho tady. Nebudeš mít vzít jen chvilky. Ne, když je tam tahal. Já jsem ho potahal, dneska jsem mu za pár minut udělal 70. A myslím si, že teďka nám to bude trvat chvilku. Tady nic není, takže můžeme jít do prdele teďka. Jdeme do města. Ale jdeme si pokecat, hele. Jak mám době? Máme nějaký goldy. Brnko, první mám. A jestli chcete, můžeme točit i Diablo 4 lidi. Jo, ale tak to Tam taky dáme hardcore. Jo, ale to už se mi nechce downloadovat. Kde jsi? Mi bude zase... A když tahle, Budu brečet. se portní na mě. A když tahle série bude mít aspoň ten díl 10 lajků, nebo nějaký úspěch, natočíme Diablo 4, že jo? Jo, a za 20 lajků to CS. Jasně. Hej, kamo, Borka nestíhá. Kde tam? Máme jich sledovat. Ty jsi v Anglii, ne? Ty umíš anglicky, jak překládej. Co se děje? Ty příběh. Shadows close in on Tristram once again, but like Aiden, I'll be gone before they fall. Pomoc, na mě dává rituály, ach jo. Budu brečet. Pojď. Co to je? Chci to. To jsou oběšenci, hele. Chci to. Já to chci domů. A tohle tak... Tady jsou zombíci, tady papaj, hele, tady mají večeři. Jo, a hele, zdala taky. Do Pizza. nás. Tam, co děláš, tam stojíš? Jsme tam zabil, Tady jsou, tady ještě... A nespěchej, ten hardcore měl bychom být opatrní, hele, aspoň. A radši se nalezli, než pak zhebnou, že jo? No, ale tak... Jo. Já mám lepší gear a... My hatred is too low. I could get accustomed to that. Víte, co mám za skill? Ale když máš level 5, tak si za ty nožíky, víš jak se vyměňují skilly. Tam si vymění za ty nožíky jeden samopal, tam máš. Přepni si to, víš jak? Počkej, já to nemám samopal. Dej skills a tam máš ty nože. I ten nůž, víš kde? Ten Impel nebo ten HMG? No, Impel. ten nůž, no, ten nůž tam je. No a tam si dej ten kulomet, ten druhý skill, to je dobrý docela. Rapid Fire. No. Pojď. Pojď a můžeš to vyzkoušet, ale. Hej, pojď, zkus to. Víte, co mám jako nekromant? Tam mám armádu už. To brnění, co tam padlo tu. Silvém, ať... A nejseš úplně nahej.
Uděláme ten quest Hej, a... ale jde mi to líp, než předtím, že jo? Jo, jde, hele. Mohu tam jít? To- Jo, pojď. A já bych udělal tenhle úkol. Sleduješ jí? A já jsem ji už skipnul asi. A dokončíme tenhle quest a ukončíme tenhle ten díl. We must discuss the fallen star. Follow me to Tristram. Mystic. Crafter Mystic. Máme udělat další úkol. Co teď? Co máme ty za úkol? A teď máme jít sem. A já bych udělal tenhle úkol a teď máme přednatočený díl a pokud se nám bude video líbit, tak natočíme další. A vidíme, jestli... že čau. Protože jak školečíme to dokončíme a byli to vás příště více překvapení. Takže v popisku máte kanál na Honzu a tak budete odběr a my se s váma loučíme. Pa, pa.